Dobrý den, u další naší online hodiny matematiky. Nebojte, nepůjdeme na stavbu pracovat, ale ta stavba nám poslouží k té dnešní látce. Co myslíte, kdyby tady bylo víc těch stavebních strojů, stihnou postavit tu budovu rychleji? O tom se dneska naučíme. Tak, máme tady opět pana učitele, který nám zadá takový jednoduchý úkol na začátek a my mu zkusíme na konci odpovědět. Takže máme tady problém aut, která rozváží roušky a za 6 dní dvě auta rozvezou všechny roušky. A otázka zní, jak dlouho budou ty roušky rozvážet 3 auta. Vidíte aktuální problematika covidová, kdy se rozváží roušky. Tak, začneme takovouto situaci. Tak máme tady stavbu, máme tady dělníka, který má přeházet tady tu hromadu písku a říká, že mu to bude trvat 2 dny. Přiběhne mu na pomoc druhý pracovník a teď otázka zní, jak dlouho to bude trvat, když budou pracovat oba dva. Tak pojďme prozkoumat tady tu situaci. V celé té situaci se říká nepřímá úměrnost. Nepřímá úměrnost je závislost jedné proměnné na druhé proměnné, v našem případě proměnné y na proměnné x. A platí zde, že kolikrát se zvětší hodnota proměnné x, tolikrát se zmenší hodnota proměnné y. Takže jestliže se hodnota proměnné x zvětší 7x, tak hodnota proměnné y se zmenší 7x. Platí opačná situace, že pokud se hodnota proměnné zmenší, třeba 6x, tak hodnota proměnné y se 6x naopak zvětší. Tak, hodnoty těch dvou proměnných se mění v převráceném poměru. To si ukážeme za chvíli na konkrétním příkladu. No a proměnná y je nepřímo úměrná na proměnné x. Tak, pojďme si to ukázat. Budeme mít situaci, že budeme čerpat vodu z nějaké nádrže a budeme nás zajímat, jak dlouho to bude trvat časově, když budeme zvyšovat počet čerpadel. Takže počet hodin to bude proměnná y a počet čerpadel bude x. Tak teď hodnoty počtu čerpadel budou 1, 2, 3, 4. Takže dejme tomu, že jedno čerpadlo bude celou tu nádrž čerpat 24 hodin. Tak jak dlouho budou čerpat dvě čerpadla? Tak když jedno 24 hodin, tak dvě čerpadla asi polovinu. Jo. Takže 12 hodin. Tři čerpadla. No tak celou tu práci, která jednomu čerpadlu trvá 24 hodin, si rozdělí tři čerpadla mezi sebe. Takže 24 děleno 3 je 8 hodin. Takže každé čerpadlo bude pracovat 8 hodin. Za 8 hodin je ta voda vyčerpána. 4 čerpadla analogicky, 24 děleno 4 je 6 hodin. Tak a pojďme se teď podívat, jestli opravdu platí tady ten převrácený poměr, že hodnoty proměnných, tak si vezmeme hodnoty 2, 3, jsou v poměru 3:2. Půjdu od konce šipky směrem k počátku, takže 3:2. Podívám se, jak to bude v případě hodnoty y. Takže zase půjdeme od konce, takže 8:12. Můžu pokrátit 4, je to 2:3. Takže vidíte, že opravdu hodnoty proměnné x se mění v poměru 3:2 a tady hodnoty proměnné y v poměru převrácené. Takže jinými slovy, pokud narůstá počet čerpadel, klesá počet hodin, po kterou budou pracovat. Pokud strojnásobím počet čerpadel, třikrát se zmenší čas, který bude potřeba na vyčerpání té vody. Tak, vyzkoušíme si to na konkrétním příkladu. Tak máme tady dva zedníky, kteří omítají zeď a bude jim to trvat 8 hodin. Za jak dlouho tu zeď omítne 5 zedníků? Tak, je to obdobné zadání jako u přímé úměrnosti, tak zkusíme postupovat obdobným způsobem. Takže dva zedníci, 8 hodin. 5 zedníků, to nevíme, to máme vypočítat, takže y hodin. Tak podtrhneme si tady to zadání a budeme postupovat stejně. Takže sestrojíme si šipky od menší hodnoty k větší hodnotě. Takže zde je to zřejmé od 2 k 5. Tak jak to teď bude na té druhé straně?
No, dva zedníci určitě budou pracovat déle než pět zedníků. Takže hodnota Y bude určitě menší než 8 hodin, tím pádem šipka půjde směrem nahoru. Takže tady vidíme odlišnost od přímé úměrnosti, že ty šipky tady v tomto případě nepřímé úměrnosti mají opačný směr. U přímé úměrnosti mají stejný směr, u nepřímé opačný. Tak, no a teď už můžeme pokračovat stejným způsobem, takže dáme tady ty hodnoty do poměru. Takže 2 ku 5 se rovná y ku 8, jdeme podél šipek. Takže 2 ku 5 podle šipky se rovná y ku 8. Tak, upravíme do tvaru zlomku, takže 2 dvě pětiny se rovná y osmin a vyjádříme neznámou y. No, opět můžeme použít křížové pravidlo, to znamená y je neznámá, zůstává nám na jedné straně rovnice, 8 je vyjmenovatelný, na druhé straně bude násobit čitatel. Takže 2 krát 8 lomeno 5 se rovná y a z toho y je 3,2 hodiny. Takže 5 zedníků omítne tu zeď za 3,2 hodiny. Tak je to méně, jak jsme předpokládali, takže by to mělo být v pořádku. Tak a opět tady tomuto postupu, který jsme použili, se říká trojčlenka z důvodu tři členy znám. První člen znám, druhý člen, třetí. Znamená hodnoty tří členů znám, jeden neznám a to je to y. Takže jak dlouho to bude trvat tady těm dvěma pracovníkům? Tak když jeden to bude dělat 2 dny, tak dva to budou dělat jeden den, výborně. Takže společně by tu práci zvládli za jeden den. Tak, pokud to shrneme, tak nepřímá úměrnost je závislost jedné proměnné na druhé proměnné a sice taková, že kolikrát se zvětší hodnota proměnné x, tolikrát se zmenší hodnota proměnné y a naopak. Tak, způsob řešení pomocí trojčlenky. Tak, tady ještě máme jednou na připomenutí. Tak, a můžeme už na závěr odpovědět jenom panu učiteli. A když dvě auta rozvezou roušky za 6 dní, tak si můžeme opravdu tady sestrojit tu nepřímou úměrnost, použít šipky, tak jak jsme si řekli, a vyjde nám, že tři auta budou rozvážet ty roušky 4 dny. Tak, no a to by bylo všechno. Ještě jenom tady dám zdroje, nezapomeňte, že další videa najdete na tomto odkazu, anebo si přímo dejte odběr kanálu a pak už vám žádné video neuteče a můžete být vždy informováni zavčasu. To je vše, těším se na vás na další hodině a mějte se pěkně.